Už přes měsíc trvá patová situace v rámci vyjednávání o budoucím vedení Prahy. Na nové koalici v hlavním městě se zatím nové vedení města nedohodlo. Každá ze stran prosazuje vlastní variantu, jak by měla vláda v Praze vypadat, a odmítá z ní ustoupit. Pokud se strany nedohodnou, hrozí Praze i stopnutí investic. Necelé tři dny do ustavujícího zastupitelstva po zářijových komunálních volbách hlavní město stále nemá ani náznak, kdo by mohl Prahu následující čtyři roky vést. Dali jsme nabídku k jednání koalici Spolu a samozřejmě se Stanem, aby to bylo na základě vládní půdorysu plus Praha sobě. Spolu ale trvá na koalici s Piráty a Stan bez Prahy sobě. S Prahou sobě se Piráti spojili do takzvané Aliance pro stabilitu, prý kvůli snažšímu vyjednávání. Kolegové ze Spolu chtějí jednat primárně s Pirátama, ale zároveň to znamená, že ty jednání jsou vlastně u konce, když Piráti zase odmítají jednat bez Prahy sobě. V čele metropole tak pokračuje staré vedení. Automaticky pokračuje vedení této koalice a dle zákona my nemůžeme jako noví zastupitelé je odvolat. ANO tak vyzvalo koalici Spolu k vytvoření dočasné menšinové městské rady, která by nahradila tu dosluhující. Já bych to tak viděl do konce tohoto kalendářního roku, což by mohlo jednak odšpuntovat tu situaci. Zástupci koalice Spolu se přes den vyjádřit nechtěli. Po domluvě se zastupitelským klubem nebudeme dnes vyjednávání komentovat. Jsme k dispozici po jednání se Stanem, které končí ve večerních hodinách. Před podporou hnutí ANO ale varuje hnutí Stan a jako jednu z možností k odblokování situace navrhuje svého lídra Petra Hlaváčka na post primátora. Podle současného vedení se v Praze musí dál rozhodovat a řešit by se měl už i rozpočet. Pokud nebude schválený rozpočet na příští rok, hrozí hlavnímu městu a pražským městským částem rozpočtové provizorium. Se má do konce roku schválit magistrátní rozpočet, aby mohli prostě pokračovat na plánované investiční akce. Je to velmi důležitá věc. V ohrožení jsou tak třeba opravy silnic nebo stavba nové linky metra. Karolína Pavlínová, Televize Nova.